Konečváha a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího let's play ze hry, nebo let's blbnout ze hry Trails Evolution. A dneska začneme tady s Nonsense, nebo Nonsense, které už jsem si stahoval před tím, než jsem začal vůbec nahrávat. A ještě jsem ji teda neskoušel, takže to bude mi taková premiéra. Tak. Ale líbil se mi ten Pikachu, tak jsem ji rovnou stáhnu, takže doufám, že se vám bude líbit. Tady jsou šipky dopředu a dozadu. Jo, taky evidentně někdo hrál na mém Xboxu, ale já to teda nebyl. V tom případě nechápu, proč. Jsem nějak prolít teda. Proč jsem ji znova stahoval? Au. Jasně, tlačítko. Jsou tam dvě stopky velký jako kráva a já nezastavím. No, au. Jú, Pikachu! Tak. Au. Jaký fanoušek? Který už se nemohl dívat na mé failing, tak mi poradil, že mám tak dupat na plyn, že ta hra má dokáže že to poznává prostě ten tlak, co na ten ovladač dokážu vytvořit. Desátý pokus, samozřejmě necháváme tu toleranci těch 50, takže po 50 pokusech konec, Tamhle na mě píská nějaký panák, takže... Sakra. Lávka, ty já nesnáším. Tak. Au. To vypadá jak kačer dolát. Trošku. No tak, vyjď nahoru. On to vypadalo trochu jako... Mašinka Tomášek. A je to Mašinka Tomášek. Tak, teďka hezky opatrně do kopce. Jakými čudy tady. A konec. Tak to jsem rád, že jsme to zvládli. Když je mi opravdu záhadou, kdo tady tu mapu na mém Xboxu hrál. Asi budu mít vážný rozhovor se svou sestrou. Tak. Ačko results. Continue. Tak. Back. A jdeme na nějakou další mapu. Jakou tentokrát, kterou jsem nestahoval. Radši. A zkusíme, co tady máme. Co tady ten starý hrad? Extrémní obtížnost, to se mi zrovna nechce teda. Indoor ninja, to bude taky extrémní obtížnost, že jo? Jo. To jsou ty. Co Spin Cycle verze 2? Střední obtížnost, tak to bychom mohli zvládnout. Tak. Tak zkusíme tady toho toho Phoenixe, když je tam předpřipravený a doporučený. Ježišmarja, co to je? Jo, to je asi jako ježek v kleci, jak, teda ne ježek, ten. Jak se tomu nadává? Au, křeček v kole. Na schválně, jak dlouho dokážeme vydržet. Ale to se nechtěl, ještě jednou si to dáme. Samozřejmě.
Na tohle to je, bych řekl, že bude lepší ten škorpík, protože ten je míň živej. Než tohle. A hlavně tak... Přijde mi takový rychlejší, no. Tak, zatím dobrý, držíme se, překonali jsme náš rekord. Když jdeme jenom ze skoku do skoku. A... Hezky, zachránili jsme. No, nevím, jak dlouho tohle to... A, zlatá medaile. Wow. Ta špatně, dopadnu hodně špatně. Tak, myslím, že tady už není co překonávat, zlatá medaile, přece jen zlatá medaile, že jo. Já vím, asi je tam ještě ta platinová, ale to mi je jedno. Jdeme dál, jdeme najít další nějakou skvělou trať. Co třeba tato rope challenge? To vypadá celkem zajímavě. Extrémní, no tak to teda ne. Co takhle, night time gecko. Extreme, na to se já necítím. Nemožné cíle. Pouze počervené. Taky extrémní. Vypadá šíleně. Co šipky? No těžký, tak to zkusíme. Má to být nějaká skill game, takže nebude to jízda. Spíš to bude taková ta střelba, dejme tomu, že se budeme muset bailnout ve správný moment. Tak. Jo. I kam se bailnout zase? No, já teď letím, ale absolutně nevím tím teda, kam bych se měl bailnout. Jo, takhle. Au. No takhle to je. Jo, ne do vesmíru, kamaráde. Tak. Skoro. Musíme naplánovat líp ten odraz. No, ale ne, že zase poletíš. Tak. Tak to jsem teda zvědavý, jestli se nám povede. Minule se nám přece povedlo trefit celkem malej terč. No, už se zlepšuju. Jo, teď jsem zase dal na poslední chvíli. To bylo přesně do zdi, jsem viděl. Ale tohle vypadá celkem nadějně. Těsně nad. Nevadí. Že by. Jo, trefa do černého, ano, trefa do černého. Čekal bych, že za to aspoň bude jako nějaká bronzová medaile nebo něco. Ale moc vysoko. Schválně, co tady hodíme žabku. A ku podivu to bylo celkem blízko. Ale bylo hodně daleko a hodně brutálně do zdi. Tak, odraz. Krásný odraz. Ty brďo, zase takový těsnotky. Takový těsnotky. Čo chybalo 2-3 metry, v tomhle případě je i to docela jako zázrak. To je moc. Tohle to bylo jako hodně blbě. Tak, tohle vypadá dobře, zase nad, ale tentokrát hodně nad. Tohle to bude kilometry nad. Tohle je 3 kilometry nad. Tohle už bylo jenom kiláček. Tohle to bude tak půl kiláčku. Ale proletěl jsem tou konstrukci. Tak, tady. Mě by zajímalo, proč hořím. Tak. Tak. Proč letěl tak vzhůru? Tohle to bylo jako nějaká potápická mise. Tohle to bylo zase do vesmíru. Tyjo, proč zase se mi vede teď střílet
Já vím, proč se střílím do vzduchu, protože jsem blbej, ale... Protože mám furt pocit, že musím tu motorku vyrovnávat, tam ono ne. Tak, to vypadá na slušný odraz. Au. Ano, byl to taky docela slušný odraz. Tak. Tak, že by, ty brďo, zase těsně. Šup. No, ku podivu to bylo taky docela těsně, jako. Tohle to bude blbý, tohle to se rozmáhnu. No tak tohle vůbec nebylo blbý. Je tam vůbec nějaká ta stupnice nebo něco, jako, o medaile? Protože mi to přijde dost jako ujetý tady. Nebo tam mám jet na motorce. Tady blbost. Protože mi to přišlo, že... Jako chápu černou hranici, že to se nic neuznává ani v šipkách. Nebo spíš tam se uznává, tam jsou vlastně ty největší body. Skoro. Pokud se nepočítá střed, ale v tom případě, nevím, dal bych aspoň bronzovou za to, když trefím třeba to bílý, no, nebo to černý, abych věděl, jako, že to není rozbitý. Jaký mám teď důkaz, že to není rozbitý? No, zase jsem podletěl těsně pod a zase jsem se vystřelil. A zase. Teď jsem se vystřelil zase moc do vody. Teď zase moc nahoru. Teď zase moc nad. Tak dáme poslední tři pokusy, jeden. No, doufám, že budou úplně totožný. Tři. Křup do zdi. Tak. To jsem nechtěl. Já myslím, že to bude pro dnešní díl všechno. Zkusili jsme tři mapy. V dalším díle zkusíme další tři. A myslím, že to i vychází tak na nějakých těch 15-20 minut, víc ani nechci. Takže mějte se krásně, skládejte básně a u dalšího dílu našeho Let's Blbnout se uvidíme.